Přeji vám pěkné odpoledne, dámy a pánové. A dovolte, abych vás tady přivítal na další přednášce. Jako obvykle na úvod prosím přijměte pozvání na příští přednášku, která se uskuteční zase za týden v pátek, to je 25. února od 17 hodin. Bude tady s námi farmakolog Jan Strojil z Olomoucké univerzity a přednáška se bude nazývat Sejná dávka pro všechny nebo vlastní dávka pro každého. Trnitá cesta k personalizovanému dávkování léku. A e, jinak, pokud vás zajímají nějaké další informace, tak e, se prosím do četu, e, kde je laskavě napsala moje kolegyně. A v četu také můžete pokládat otázky k dnešní přednášce a na konci potom se na ně pokusíme odpovědět. A Doufám, že jsem řekl všechno. Takže mi dovolte, abych tady mezi námi přivítal astrofyzičku Lenku Zichovou. Ahoj. Ahoj. A uh, vy, kteří nás sledujete dlouhodobě, tak už ji možná znáte, protože jednou přednášela naživo v, ještě ve Viničné. A uh, dneska jsme se domluvili, že si povíme něco o kosmickém počasí a jeho roli v historii. Takže já je tady vítám a předávám slovo. Děkuju Děkuji. Vítku, děkuji za pozvání, jsem moc ráda velmi si ho vážím. Jmenuji se tady Lenka Zichová. vystudovala jsem astrofyziku v Brně na Masarykově univerzitě, kde jsem se věnovala mezihvězdným bublinám. Nicméně poslední čtyři roky pracuji v Belgii na Královském belgickém institutu vesmírné aeronomie, kde se věnují kosmickému počasí. S naší skupinou se věnujeme uh, několika projektům. Jeden z těch hlavních projektů je projekt pro Evropskou kosmickou agenturu a tam se snažíme uh, vypracovat portál, na kterém bude přehledně uh, aktuální vesmírné počasí. A ideálně ještě udělané tak, aby uh, každá instituce, uh, společnost nebo uh, nebo v podstatě jakákoliv, um, jakékoliv združení, které je senzitivní na kosmické počasí, ať už jsou to jejich servisy nebo uh, instrumenty, aby měly přehledně uh, to kosmické počasí na jednom místě. Takže to mohou být, být uh, letecké společnosti, uh, GPS, uh, navigační systémy a mnoho dalších. Uh, na ten dnešek jsem si pro vás připravila přednášku o kosmickém počasí v historii. My se podíváme na čtyři takové pro mě uh, zajímavé uh, události, které nějakým způsobem ochromily naši společnost. A samozřejmě to ochromení přišlo díky kosmickému počasí. No ale já nebudu vykládat jenom o těch samotných událostech. Ráda bych taky přešla k tomu, co bylo zdrojem těch událostí a proč k tomu teda došlo. Takže zároveň takhle um, řekněme nenápadně, uh, vám ukážu, co jsou zdroje kosmického počasí a jaké jsou jejich projevy. Takže já asi pomalu začnu sdílat obrazovku. Tak a Vítku, vidíš něco? Uh, vidím, to je pozadí teď. <laughs> myslíš, uh, myslíš... Jo, jo, super, tak fajn. Uh, tak jdeme na to. Fajn, prezentace jde, vidět, že? Uh, ano, vidím úvodní slide, takže snad v pohodě. Dobře, uh, Tak, než začneme, uh, než si povíme o těch jednotlivých událostech, dovolte mi, abych vám vysvětlila, co to vlastně uh, kosmické počasí je. Uh, tak jako máme. Počasí tady na Zemi, vy jste včera měli vychřici, my ji teď máme tady uh, v Belgii. A klasické počasí je v podstatě místní stav ovzduší. Tak u toho kosmického počasí se jedná o stav a podmínky v blízkém vesmíru. A právě ten stav a podmínky v blízkém vesmíru jsou ovlivněny celou řadou zdrojů. Jeden z hlavních zdrojů je právě naše Slunce. Uh, také rozpoznáváme kosmické počasí, nebo to kosmické počasí se projevuje jinak v různých místech naší sluneční soustavy. Takže to, co nás především zajímá, tak je samozřejmě to kosmické počasí v okolí naší planety Země. Ale můžete se setkat s kosmickým počasím na kterékoliv planetě, na Marsu, na Jupiteru a, a tak dále. No a Samozřejmě to kosmické počasí a nás nějakým způsobem ovlivňuje. A to především naše technologie, ale. I člověka samotného, když se nachází v určitých podmínkách. O tom se taky dneska budeme bavit. Tak, jak už jsem říkala, máme zde vlastně tři takové kategorie. Máme zdroje kosmického počasí, tím je v našem případě především naše Slunce. V případě jiných soustav to mohou být právě hvězdy, které také produkují jejich lokální kosmické klima a potom počasí na exoplanetách. Slunce není jediným zdrojem kosmického počasí, máme tady také galaktické zdroje, k těm se dneska moc nedostaneme, ale mějte na paměti, že slunce není jediným, jediným zdrojem. Naše planeta má samozřejmě určitou ochranu, které se taky dostaneme, no a důsledky a dopady kosmického počasí potom probereme právě v těch jednotlivých událostech. Uh, jak vlastně funguje dnešní přednáška? My se vždycky budeme bavit o nějaké konkrétní události, řekneme si, jak se ta událost projevila pro, pro lidi, co ti, co lidé pozorovali, uh, jak se ovlivnili uh, jejich technologie, a potom se podíváme, co bylo zdrojem té konkrétní události. Zde zase požádám a mějte na paměti, že většinou z, není jenom jediný zdroj nebo. Není zde jenom jediný jev, který způsobil celou tu sluneční bouři nebo potom ty jevy na té, na té zemi. Já jsem se snažila vždycky vytáhnout jeden hlavní zdroj a jeden hlavní jev, který způsobil většinu těch pozorovaných efektů na zemi, ale, jak říkám, vždycky je to kombinace. Poté se pobavíme o té ochraně země nebo jakým způsobem vlastně ta země. Se chrání vůči tomu konkrétnímu zdroji, no a potom si probereme ty důsledky. Tak začínáme jednou z hlavních událostí, která proběhla v roce 1859. Říká se tomu Karenktnová událost a ta proběhla mezi 28. srpnem a 2. zářím v roce 1859. Jeden z hlavních v podstatě Titulu v novinách byly polární záře. Polární záře byly tehdy vidět, no nemůžu říct úplně po celém světě, ale byly vidět například i na Havaji, na Kubě, v Jižním Japonsku, v Kolumbii. A je celá řada novinových ústřišků a článků o tom, jak tyto polární záře lidé vnímali. Tak například spousta lidí si myslelo, že někde opodal je obří oheň, protože obloha byla opravdu rozezářena do červené, do červené záře, jak vidíte například tady v tomto novinovém ústřihku. Nebo uh, někde zase hlásili, uh, že ta polární záře byla tak intenzivní a vydávala tolik světla, že lidé byli schopni dokonce číst noviny při tom, při tom záření. Uh, Kalifornští zlatokopové se prý dokonce probudili v jejich uh, stanech, protože Měli pocit, že už přichází ráno a tak vstávali, ale to byla právě ta polární záře. No a teď taková jenom malá perlička. Um, dokonce uh, tři skřivani uh, byli zabiti a já vím, že to zní možná vtipně, ale co nám to jenom ukazuje, je to, že uh, skřivani v podstatě raní pták a dokonce i uh, zvířata byly v podstatě zmatená tím, co se děje na té obloze. A, a ti ti skřivaní začali samozřejmě tak, jak každé ráno cvrlikat, jenže nějakému tady pánovi se to nelíbilo a prostě na ně vytáhl vzduchovku. Takže uh, polární záře ovlivnili uh, celou řadu uh, lidí i živočichů, ale to není jediná, samozřejmě jediný jev, který se tehdy odehrál. Následovaly totiž uh, velké problémy s telegrafní komunikací. Uh, na mnoha místech uh, Ameriky byl problém, a nejen Ameriky, i Evropy, uh, byl v podstatě problém vůbec tu komunikaci telegrafní mít. Uh, tady vidíte, že například uh, mezi, uh, mezi stanicemi New York uh, na tyto tady nevidím konkrétně, ale nicméně uh, komunikace telegrafní byla v podstatě nemožná v některých místech. Uh, jinde dokonce pozorovali jiskry, které sršily uh, v okolí uh, telegrafních přístrojů. Tady v tomto ústřišku se zase mluví o tom, že uh, tady ten um, člověk, který. Uh, vlastně pracoval na tom, na tom telegrafu, tak dostal dokonce elektrický šok, když se přiblížil k jednomu z těch kabelů. Nicméně, co je velmi zajímavé, je, že v některých místech telegrafní přístroje naopak fungovaly dobře, a to bez baterií. Tady v tomhle článku se píše, že zdřejmě ty přístroje fungovaly na nějaké elektřině, která se šířila vzduchem. Tehdy to tak interpretovali. Takže vidíte, ty telegrafní, ta telegrafní komunikace byla opravdu uh, silně, uh, silně zasažena. A my se právě teď podíváme na to, co uh, zatím uh, stálo. Začneme ale samozřejmě od uh, těch polárních září. Zde zdrojem pro polární září uh, obecně je sluneční vítr, protože polární záře nemusíte pozorovat jenom, když se něco. Uh, něco dynamického nebo něco uh, velkolepého stane na slunci. On je polární záře se vidět v podstatě téměř každý den, protože je zde sluneční vítr. Sluneční vítr je proud nabitých částic, který neustále proudí uh, z vrchní atmosféry našeho slunce, které se říká korona. Uh, toto plazma uh, je většinou uh, sestaveno z elektronů, protonů a alfa částic a mají kinetické energie okolo půl až 10 kilo volt. nicméně, co rozpoznáváme u slunečního větru, je to, že máme pomalý sluneční vítr a rychlý sluneční vítr. Vítr. Ten pomalý sluneční vítr, ten vychází spíše z rovníkových oblastí slunce, jak vidíte tady na tom snímku vpravo. Um, jenom rychle k vysvětlení a Vidíte tam v podstatě rychlost slunečního větru a právě v okolí toho rovníku je nízká. A ta rychlost je 300 až 500 km za sekundu. Samozřejmě pro nás 500 km za sekundu je, je obrovská rychlost, nicméně v rámci toho slunečního větru tohle se bere jako pomalá rychlost. A tady ta protonová teplota je méně než 200 000 kelvinů a hustota je asi 7 částic na centimetr krychlový. A tenhle sluneční vítr, ten pomalý sluneční vítr, má složení podobné, jako má sluneční korona. No a potom tady máme ten rychlý sluneční vítr. Ten tedy má větší rychlosti, je okolo 750 km za sekundu, o něco nižší protonovou teplotu, tam je to méně než 50 000 kelvinů a nižší hustotu, přibližně tři částice na centimetr krychlový. Nicméně, což je zajímavé, je, že, ta, že to složení toho rychlého slunečního větru odpovídá spíše fotosféře, takže On zřejmě pochází o něco z nižších vrstev sluneční, sluneční atmosféry a často je spojován s takzvanými koronálními děrami. Nicméně do detailu příliš nepůjdeme. Já bych vám moc ráda ukázala tady tenhle, tenhle graf nebo tady tohle vyobrazení. Tohle je produkt, myslím, že to je Enlil z Met Office v Británii. A co tady můžete na něm vidět, je, nebo v podstatě tohle je model slunečního větru. Jak to funguje? Uh, MetOffice pozoruje slunce. A na základě dat z toho slunce dokáže vytvořit model, jak se ten sluneční vítr k nám, k planetě Země, můžeme uh, vlastně dostat, nebo jakým způsobem k nám propaguje. Takže vy vidíte tu tečku uh, uprostřed, to je slunce, a ta tečka plně vpravo, to je planeta Země. No a vy vidíte na tom vrchním, uh, jaká je hustota toho slunečního větru, takže v. Takové ty zelené, uh, zelené spirály, ty jsou to, to je hustší materiál, nicméně v tom spodním vidíte rychlost uh, toho slunečního větru. A ta červená, tak ta je uh, to je rychlejší sluneční vítr a ta zelená tady je pomalejší. Takže můžete vidět, jak vlastně, nebo jak, jaký typ slunečního větru k nám dorazí. A zda je, zda je vůbec uh, míří k nám na Zemi, nebo je situace o něco o něco. Uh, z, více směrem k nižnímu nebo severnímu polu. Takže tohle je sluneční vítr a to je zdroj. A naše, naše země má samozřejmě nějaký ochranný obal, aby proti tomuhle slunečnímu větru se nějakým způsobem chránila. Tomu se říká magnetosféra a právě díky magnetosféře tady tyhle energetické částice, protože Oni mají vysokou energii, vysoké rychlosti. Kdyby tady dopadaly, tak v podstatě život tady nemůže vzniknout. Díky tomu, že máme magnetosféru, ochranný magnetický obal Země, tak většina tady těchto částic je nějakým způsobem odkloněna. Takže magnetosféra je obecně oblast, která obklopuje astronomický objekt a. Právě v této magnetosféře a nabité částice jsou ovlivněny magnetickým polem právě tohoto objektu. Um, ve vesmírném prostředí, v blízkosti planetárního tělesa se magnetické pole podobá právě magnetickému dipolu, a ve větších vzdálenostech potom ty siločáry jsou nějakým způsobem zkresleny nebo zakřiveny. To můžete vidět už tady na tom obrázku. Slunce v téhle na tomto obrázku by mělo být směrem vlevo. A jak vidíte, tak ta magnetosféra na té přikloněné části směrem ke Slunci je jakoby zmáčknutá, zatímco ta druhá je opravdu protažena. No a my rozpoznáváme několik částic z magnetosféry. Máme zde boušok, nebo řekněme-li uh, rázovou vlnu. Ta v podstatě tvoří nejvzdálenější vrstvu magnetosféry a jedná se o hranici mezi magnetosférou a tím okolním prostředím. V této oblasti klesá rychlost slunečního větru a můžeme říct, že zde se ten sluneční vítr nejen zpomaluje, ale také odklání. Tak potom zde máme magnetopauzu. Magnetopauza je v podstatě hranice mezi magnetosférou a okolním, okolním plazmatem. Můžeme, můžeme v podstatě mezi tím boušokem, mezi tou rázovou vlnou a tou magnetopauzou potom najít i plášť magnetosféry. Zde se nachází právě ten zpomalený sluneční vítr. Nicméně ta. To jádro, takové té magnetosféry, to se potom nachází zde, je vyznačeno v červené barvě. A zde už částice jsou ovlivněny právě zemským magnetickým polem. A samozřejmě ta magnetosféra, jak už jsme říkali, je sploštělá. Te protažené části se říká magnetoocas a ten sahá daleko... Daleko za ten astronomický objekt, konkrétně zde za planetu Zemi. A obsahuje dva laloky, které se označují jako severní a jižní ocasní laloky. Um, magnetické siločáry nebo um, magnetické uh, indukční čáry v tom severním ocasním laloku směřují směrem k objektu, zatímco v tom jižním uh, směrují směrem pryč. Tak, já, já nebudu teď uh, zdržovat příliš detaily, nicméně. Co mě přijde zajímavé je ty rozměry magnetosféry. Ten boušok, která rázová vlna, ta se nachází ve vzdálenosti asi 90 tisíc kilometrů nad zemským povrchem a má tloušku asi 17 kilometrů. Denní strana magnetosféry sahá přibližně do vzdálenosti 65 tisíc kilometrů, zatímco ta noční strana, ten magnetoocas, ten se táhne až do vzdálenosti nějakých 6 milionů 300 tisíc kilometrů. No a ta magnetopauza, tak ta, tady mám rozhraní, nebo tady mám no, takové rozhraní mezi 40 tisíci až 100 tisíci kilometry. Ono popravdě, ono se to mění, vlastně i ta denní strana té magnetosféry se mění, i ta noční strana, ale jako ilustraci tady ukazují ta data k té magnetopauze protože ta se mění a někdy se nachází blíže k Zemi, někdy se nachází dál a to právě záleží na té sluneční aktivitě. Když je aktivita silnější, tak ta magnetopauza se nachází směrem víc k planetě Zemi. Jedná se vlastně o stlačenější magnetické pole. Tak a jak nám vznikají ty polární záře? K tomu vám poslím uh, takové video, které toho spoustu řekne za mě. Tak tady vidíte v podstatě sluneční vítr, který přichází k magnetosféře, dochází k takzvané rekonekci a magnetického pole a jednotlivé částice se potom vracejí směrem k planetě Zemi. Takže když sluneční vítr dojde na planetu Zemi, nebo k planetě Zemi, tak se pohybuje právě podél indukčních čar magnetického pole. Možná bych vám to pustila ještě jednou. S tím vysvětlením. Tak, ještě jednou si to pustíme. Část dopadá do zemské atmosféry, to můžete vidět i hned, přes otevřené magnetické indukční čáry. Jiné částice se dostanou až do toho ocasu magnetosféry. Jelikož je magnetosféra tvarovaná právě tím slunečním větrem, při silné interakci se magnetické indukční čáry mohou propojit a ty nabité částice, jak jste viděli v tom videu, protečou opět až do té atmosféry. Samozřejmě, ještě tady je důležité říct, že záleží na orientaci magnetického pole toho slunečního větru. Při opačném směru, při opačné orientaci mezi tím magnetickým polem toho slunečního větru a magnetosférou zemskou dochází právě k té rekonekci, která potom samozřejmě vytváří, vytváří ten jav, který jste viděli na videu. Nicméně obecně polární záře je v podstatě souhrný název pro světelné ukazy, které nastávají v atmosféře Země a to ve výškách od 80 až 100 kilometrů. Energetické částice právě z toho slunečního větru, především elektrony, se při dopadu do té zemské atmosféry sráží z plyny a mají určitou energie a tudíž dokáží tu molekulu nebo ten atom v té atmosféře excitovat do vyššího energetického stavu. No a samozřejmě, ta molekula a ten atom nezůstávají v tom vyšším energetickém stavu, stavu neustále, vrátí se do toho stavu z nižší energií a přitom uvolní foton. A ten foton my potom vnímáme jako záři. A a samozřejmě ty fotony mají různé, různé barvy, nebo řekněme vlnové dálky, podle toho, jaká molekula nebo jaký atom byl excitován. Takže například molekulární kyslík produkuje tu zelenou barvu, jak teď můžete vidět, atomární kyslík, kyslík produkuje červenou a molekula molekula molekulární dusík produkuje barvu modrou. Tak, dobře, po, druhé, po třetí už to vidět nemusíme. Nicméně, a polární záře nejsou jenom vidět v noci, my máme i denní polární záře. Tak jak jste viděli to video, tak částice mohou dopadat do zemské atmosféry buď přes ten magnetoocas při té rekonekci, anebo taky přes takzvaný polární kasp. A to jsou v podstatě místa, tady si mi zakrouškovala na tom, na tom obrázku, a kde jsou buď otevřené silokřivky, anebo při té rekonekci na té Denní straně se tam ty částice mohou taktéž dostat. No a tady v tom videu vlevo můžete vidět, jak taková denní polární záře vypadá. Samozřejmě jedná se o velmi uh, slabý jev, a tady to video taky můžeme vidět z toho důvodu, že fotograf uh, může využít delší expoziční dobu a tím pádem ta uh, polární záře jde mnohem lépe vidět. A tady na tom druhém obrázku zase bych vám chtěla ukázat, jak vypadá ta noční polární záře. Ty vznikají právě tím, že ty částice proudí do té atmosféry přes, ten, uh, přes ty indukční čáry magnetického pole, přes ten magnetoocas. A tady opět video. Ty polární záře mají uh, všelijaké tvary, jsou různé podtypy a mají různé vlastnosti, ale to by určitě chtělo zvláštní přednášku. Tak to je právě to, co lidé tehda pozorovali a to nejenom v klasických místech, kde se polární záře pozorují i dnes, ale právě na, v místech, kde normálně vidět nejde, jako například v Havaji nebo v Jižním Japonsku. No a co ale stalo za problémy s tou telegrafní komunikací? Jak je to možné, že ty telegrafy buď přestaly fungovat, nebo tam byly jiskry, a nebo naopak ty přístroje fungovaly, aniž by bylo potřeba jakýchkoliv baterií. Tak za to může opět slunce. on Ten výnik bude v dnešním přednášce hlavně slunce. A to konkrétně jev, kterému se říká Víron koronální hmoty. A my začínáme si o něm povídat tak, že vám pustím video, na kterém právě výron té koronální hmoty, můžete vidět. Uh, výron koronální hmoty se normálně říká v angličtině coronal mass ejection, CME, a jedná se o výtrysky plazma uh, a magnetického pole ze sluneční korony. To je velice důležité. Ten materiál, ten si nese sebou magnetické pole. Um, jedná se až o miliardy tun koronálního materiálu a právě to CME, ten uh, Víron koronální hmoty se pohybuje směrem od slunce a rychlostí v rozsahu 250 až 3000 km za sekundu. To nejrychlejší CMI, které jsme zatím zaznamenali, které dosáhlo planety Země, Země bylo pouhých 15 až 18 hodin. To je opravdu velmi rychle, to jsou právě v těch tisících kilometrů za sekundu. A naopak pomalejší výrony koronální hmoty, tak těmto může trvat několik několik dní, než a, než dorazí. Tak, um, jak může taková obrovská erupce nebo takový výron koronální hmoty vzniknout? Um, často vznikají výrony koronální hmoty v aktivních oblastech slunce. Um, takovou aktivní oblast můžete vidět na obrázku vlevo, a zrovna v porovnání s velikostí Země. Aktivní oblast... Uh, na slunci je dočasná oblast v atmosféře slunce, která je charakterizována silným a relativně komplexním magnetickým polem. Často je právě propojená se slunečními skvrnami, které můžete vidět na tom snímku vlevo. Jedná se tedy, jak jsem říkala, o aktivní oblast, a ve které se magnetické indukční čáry v podstatě neustále a vyvíjí a proplétají a právě pokud dojde k situaci, že se smyčky lokálního magnetického pole propojí, tak dochází k magnetické rekonekci a obrovské množství energie se při té rekonekci uvolní. A to nejen ve formě záření, ale uh, taky ve formě právě uvolnění okolního plazma uh, právě ve formě sjemí. Tady máme k tomu pět ilustraci. Tady vidíte právě uh, oné smyčky lokálního magnetického pole, které když se propojí, tak uvolní energii um, ve formě elektromagnetického záření, tomu se říká sluneční erupce, k těm se ještě dostaneme. Ale jak jste viděli, takový ten klobouček, jak najednou vyletěl pryč, tak to bylo právě to CME, ten výron koronální hmoty. Takže ještě jednou a zkuste se dívat nad ty smyčky. Samozřejmě tohle je, prosím vás, uh, ilustrace tohle není reálné video a teď to si jemi vylatí náhodou. Mhm. Takže to je jedna možnost, jak s může vznikat. Potom ještě další možnost je například, že um, že v místech, uh, kde je relativně chladné a hustší plazma, uh, tak v těchto místech, kde je zachyceno opět magnetickým polem, jak vidíte na obrázku vlevo, mimochodem všimněte si pro porovnání uh, z velikostí země. Jo, jak je to opravdu obrovská struktura. Uh, tak právě v těchto strukturách, kterým se říká protuberance, nebo filamenty, záleží z kterého směru se na ně díváte, um, tak právě tyto struktury, ty se dokáží vytvořit během jednoho dne, ale mohou zůstat vidět nebo existovat po dobu až několika měsíců. Samozřejmě potom ten filament nebo ta protuberance se může zhroutit zpět na sluneční povrch a v podstatě tiše se třeba, nebo může se odtrhnout a dojít právě k tomu výronu koronální hmoty. Tady tyhle výrony koronální hmoty jsou o něco méně explozivní než ten, než ten první typ. No a nyní se podívejte na tenhle obrázek. Na něm vidíte Slunce, to je samozřejmě zakryto, a ten bílý, bílý kroužek označuje velikost v podstatě Slunce vůči. Zbytku toho snímku. A nalevo vidíte výron koronální hmoty. Ten snímek je z času 01:54. A potom o nějakých 6 hodin později vidíte snímek vpravo. Samozřejmě zde už vidíte širší, širší, širší vyobrazení a vidíte, jak se to krásně to CMI posouvá dál. Pojďme se podívat ještě jednou na to video, co se vám pouštěla na začátku, a právě se podíváme na něj z různých přístrojů, takže nejen z SDO, ale i ze SOHO. Takže uvidíte nejen tady tu strukturu, jak se vyvíjela právě na tady těchto vlnových dálkách, kde můžete vidět tu chladnější hmotu, ale poté se taky podívám přímo do, do korony um, za chvíli. Teď, teď to jde vidět. To je pořád stejný úkaz. A zase vidíte v tom bílém kroužku, kde je, kde je slunce. Takže opravdu se jedná o masivní, masivní erupci. No a ta tahle konkrétní samozřejmě byla, jak vidíte, namířená ne úplně přímo na Zemi, no ale když taková erupce, nebo pardon, erupce, výron koronální hmoty, je zrovna namířen Teď řeknu přímo na Zemi, solární fyzici ví, že ono to musí být trošku naměřeno um, jinak, že to je trošku složitější. Uh, tak samozřejmě ono to způsobí celou řadu uh, celou řadu efektů. Tak jak se Země může bránit? Uh, tak opět je zde magnetosféra, tu už, už jsme si prošli. Um, samozřejmě zase dochází k rekonekci uh, v těch indukčních čarách, ale zároveň, když si to sijeme, ten ta plazma nese sebou to magnetické pole, tak interaguje s tím magnetickým polem naší země a nejenže teda dochází k té rekonekci, tak také jej nějakým způsobem může zmáčknout. No a co se děje s vodičem v proměném magnetickém poli? Vytváří se tam, indukuje se tam prout. A to je právě to, co se odehrálo v tom roce 1859. Než se ale k tomu dostaneme, k tomu konkrétnímu jevu, tak se podívejte na ten obrázek úplně vlevo. A tady vidíte celou řadu různých proudů. Ono to není totiž úplně tak jednoduché, jak se snažím tady popisovat. Uh, ona magnetosféra a, a plazmasféra a ionosféra a další, další vrstvy jsou mnohem složitější a existuje už v nich několik řada několik a různých typů proudu. Máme taky částice, které jsou lapeny v radiačních pásech. Takže celý ten systém té magnetosféry je neskutečně složitý a modelovat jej je velmi, velmi těžké. Ale dokážete si představit, jaká, jakým způsobem potom ta magnetosféra reaguje, když k ní přijde takovéhle, takový kus plazmatu s magnetickým polem, jak a asi a s tím magnetickým polem zalomcuje. Takže, co se potom děje na Zemi. Potom, co dojde k, tedy, k výronu koronální hmoty a zrovna ten výron koronální hmoty dojde k planetě Zemi, tak magnetosféra, magnetické pole Země zažívá celou řadu změn a právě tyhle změny potom indukují proudy vlastně v zemském podloží. A tady tohle záleží na konduktivitě, toho to podloží. Samozřejmě, když máte podloží s vyšší konduktivitou, tak tam spíše povede um, elektrický proud. Nicméně také záleží na frekvenci změn. A pokud změny magnetického pole mají a frekvenci a, frekvenci nižší, tak, a, tak se dokáží dostat. Ano, nižší. Mm, tak se dokáží dostat a, dokáží se dostat až do těch uh, nižších uh, podloží mm, a pokud ta frekvence je vyšší, tak, uh, tak reagují spíše ty, uh, ty vrchní uh, uh, vrchní nebo výše položená podloží. No a právě tyto proudy, které se nachází pod zemí, tak potom mohou um, indukovat nebo vytvářet elektrické pole, které potom zpětně vytváří proudy v našich uh, nebo v systémech, jako jsou rozvodné sítě nebo právě ty telegrafní, um, telegrafní sítě. Takže v jakémkoliv dlouhém uh, vodiči může právě docházet k tomu, že tam začne protékat extra uh, elektrický elektrický proud. Tak, a to je právě to, co se stalo uh, v té době a to je právě ten důvod, proč telegrafní um, systémy Zaznamenali tu celou řadu, celou řadu problémů. Musím zmínit ještě jednu důležitou věc. Um, um, tady tahle událost, která se teda říká Karenktnová událost, je ještě výjimečná v tom, nebo důležitá v tom kosmickém počasí, v tom, protože uh, vlastně díky tahle události se jevy na Slunci propojily s důsledky na Zemi. Samozřejmě ty důsledky by byly, byly vidět, ať už od těch polárních září, nebo uh, při těch nestabilitách v té telegrafní komunikaci. Ale poprvé byla pozorovaná také sluneční erupce. K vysvětlení sluneční erupci se za chvíličku dostaneme. A byla pozorována pomocí bílého světla, a to konkrétně uh, astronomem Richardem uh, Carringtonem, proto se i ta událost tak jmenuje. A zde mám uh, výtažek z jeho deníku, ve kterém popisuje, že vlastně promítal to slunce na skleněnou desku a kdy tam, kdy tam viděl vlastně obří oblast, kterou má ten taky v tom výstřičku tady to je přímo sketch, který nakresl Carrington. A najednou nad touhle oblastí sluneční skvrn se najednou objevilo silné uh, bílé světlo. Uh, ze začátku si myslel, že, že, je to nějaká chyba, že se od někud dostalo sluneční uh, světlo nějakou dírou na ve, um, uh, vlastně v té, um, obrazovce nebo někde v tom přístroji. Nicméně poté si uvědomil, že se opravdu jedná o nějaký, nějaký jev přímo na slunci. No, takže tohle byla taková opravdu důležitá událost. Ten výron koronální hmoty, který způsobil ty výpadky telekravní komunikace, tak mimochodem bylo jedno z nejrychlejších jeden z nejrychlejších výronů koronální hmoty, jaký jsme zaznamenali. dostal se k nám až už za 17 a přibližně 17 a půl hodiny, takže se opravdu jednou velmi, velmi rychle CMI. Takže to byla Carringtonová událost, historická z roku 1859 a teď půjdeme do roku 1989. A jedná se o, do, o událost, která v podstatě vyřadila Řekněme z provozu celý Quebec. Tak, ta se odehrála 13. března 1989. Co bylo pozorováno? Jednak, samozřejmě, opět byly pozorovány polární záře v místech, kde normálně vidět nebyly, jako například v Texasu a Floridě. Tady vidíte na obrázku, já vím, že není úplně ideální, ale na tom obrázku můžete vidět šrafovaně oblast, kde se normálně vyskytují polární záře v Americe. A potom ta širší oblast, to je právě ta oblast, kde všude ta polární záře byla vidět právě v, téhle, v tomto období. No, um, protože uh, k tomu došlo během studené války, že je to pořád rok 1989, um, pardon, um, někteří lidé se obávali, že se jednalo o jeden úder, jo, protože jak pozorovali ty polární záře, tak. Uh, v oblastech, kde normálně vidět nejsou, tak se báli, že se jednalo o nějaký, nějaký útok. Uh, jiní zase nesprávně považovali uh, tyhle intenzivní polární záře za spojené s misí Space Shuttle, raketoplanu, um, konkrétně STS-29, která právě byla vypuštěna ráno téhož dne. Během uh, této mise. Uh, Space Shuttle vlastně vpustil na oběžnou dráhu země jednu, jednu z družic. Takže někteří lidé si mysleli, že to byl důsledek právě tohoto. Ne, nebyl. Byly to polární záře. Vypadla i rádiová komunikace. Došlo k takovému rušení, že dokonce rádiové signálu z rádia Svobodná Evropa byly přerušeny a myslelo se nebo věřilo se, že tyto signály vlastně byly rušeny Sovětským svazem. Dále uh, docházel k problému přímo i na oběžné dráze. Raketoplán uh, Discovery byl v té době uh, uh, ve vzduchu nebo uh, na oběžné dráze a utrpěl uh, porochu jednou ze svých senzorů na jedné z nádrží, která dodávala vodík do palivového článku. A ten, bohužel ten senzor ukazoval právě toho 13. března neobvykle vysoký tlak. Uh, nicméně, jakmile sluneční bouře, tak samozřejmě víte, že, že došlo k nějaké sluneční bouře, ke které se dostaneme, tak jak měla ta sluneční bouře a odezněla, tak ten senzor zase fungoval v pořádku. Nicméně, co bylo to nejdůležitější a co nejvíc jakoby ochromilo naší společnost, bylo to, že za méně než dvě minuty od doby, kdy se začal právě vytrácet ten rádiový signál, jako třeba to rádiové vysílání Svobodné Evropy, tak došlo k výpadku energie v podstatě v celém Quebecu. Během asi hodinového výpadku se miliony lidí, asi nějakých 6 milionů lidí, ocitlo bez elektřiny. Naštěstí, ono jako 9 hodin bez elektřiny je dost, je dost náročné, ale naštěstí k tomu došlo ve tři hodiny ráno. Takže um, nebylo tolik lidí uvízli v metru a, nebo ve výtazích a podobně. Většina lidí se v podstatě probudila do zimy. A navíc byl březen, že jo? takže je, ta teplota byla nízká. Nicméně ten výpadek měli a, nebo v tom výpadku se ocitli i nemocnice a při tak dlouhém výpadku samozřejmě už to má závažné, nebo to může mít závažné a, důsledky. A, díky výpadku se uzavřely školy, podniky, a, samozřejmě metro zůstalo uzavřené a i letiště. Tak, nejednalo se ale jenom o problém v Quebecu. Bylo zaznamenalo na 200 různých problémů se sítěmi po celé, po celé Severní Americe. No a my se opět podíváme, v čem ten problém byl. Už asi tušíte, protože to je velice podobné jako ty telegrafní, ta telegrafní komunikace. Došlo k výronu koronální hmoty, to je ten zdroj, jak už jsme si říkali, Ochrana vůči výrobu koronální hmoty, aspoň částečná, je magnetosféra. A opět došlo k právě um, a k produci uh, těch um, geomagneticky indukovaných proudů. Ty už jsme si vysvětlili, a nicméně ještě bych vám ráda řekla, jak to teda funguje, při té, nebo proč to ochromilo vůbec tu, tu dodávku energie. Um, takže jak jsme si už říkali při těch předchozích sledech, geomagneticky indukované proudy jsou poháněny elektrickými poli, které jsou vytvářeny změnami zemského magnetického pole. A ty změny magnetického pole k těm dochází při geomagnetické bouři. No, a nicméně, kvůli nízké frekvenci ve srovnání s frekvenci střídavého proudu, který máme pišně při zapojení spotřebiče do zásuvky, se geomagneticky indukované proudy jeví transformátoru jako pomalu se měnící stejnosměrný proud. Takže on je střídavý, ale ta frekvence je tak, um, tak nízká, že v podstatě pro ten transformátor to je, jak kdyby to byl stejnosměrný proud. No a právě tyhle uh, indukované proudy, když protékají vynutím transformátoru, tak vytváří extra magnetizaci, která během půl cyklu, kdy je střídavá magnetizace ve stejném směru, tak právě díky tomu to se může nasytit jádro transformátoru. A právě při nasycení jádra transformátoru se vytváří extra výřivé proudy v tom samotném jádru transformátoru a v různých konstrukčních podpěrách, no a ty potom ten transformátor zahřívají, takže vznikají takzvané hotspots nebo horká místa. No, a ty potom způsobují celou řadu problémů, jak tady vidíte na snímku uh, uprostřed. Tohle je z roku 2003, ano, z roku 2003, uh, z Jižní Afriky, kde došlo k úplnému odstavení jednoho z transformátorů. Tady vidíte úplně uh, to propálení. Takže. Proto tohle je docela senzitivní záležitost, protože není to jenom o tom, že protékají nějaké extra proudy um, rozhodnýma uh, sítěma, ale ono to může zničit i ty samotné transformátory, které v podstatě můžou, no řeknu zhořet, ale není to úplně tak, uh, může dojít uh, poškození izolace a, a dalších částí toho, toho transformátoru. Teď si jenom řekneme, co se teda odehrálo konkrétně na slunci. Um, takže, jak už jsem řekla, za, za generaci um, těchto indukovaných proudů často stojí výron koronální hmoty, k tomu došlo 9. března 1989 a právě vidíte, že ta geomagnetická bouře, ta začala až nějaké čtyři dny nebo tři dny O tom, co, co došlo k tomu výronu koronální hmoty. Takže tohle to bylo pomalu letící, uh, pomalu letící výron koronální hmoty a přesto dokázal způsobit um, takovou katastrofu. Tak, dále ještě nutné zmínit, že velmi, velmi záleží, na jakém podloží vaše elektrárna stojí. Uh, protože právě ten Quebec, jak vidíte tady na mapě, já teď nevím, jestli jde vidět úplně můj kurzor, ale tady v, prv, v podstatě vpravo taková ta obří oblast, uh, tak to je Quebec. A to společně s dalšími oblastmi, které jsou vybarvené šedou, uh, tak leží na podloží s nízkou konduktivitou. A to je právě strašně zajímavé, že ty změny magnetického pole chtějí vytvořit, vytvořit uh, ten elektrický proud, ale to podloží má nízkou konduktivitu, tak je snazší, aby ten proud potom protékal přímo rozhodnýma uh, sítěma. Takže to, to je taková, taková zajímavost. Kdybyste se chtěli podívat na tom, jak je na tom naše Česká republika, tak máme v České republice svou řadu vynikajících věců, které, které se tím zabývají, například, například Michal Švanda. Tak tady jsem vám ještě chtěla ukázat právě ty, ty v vlastně destrukce jednoho z těch transformátorů. Co, co, co je zajímavé, je, že bylo zaznamenáno několik pozoruhodných případů, zahřívání vnitřních transformátorů, které byly spojeny s bouří právě toho 13. března. Jak vidíte na obrázku vlevo, tam máte vyznačené různé, um, různé elektrárny, které po té bouři zaznamenaly celou řadu problémů. A to právě díky uh, těm indukovaným uh, proudům. Uh, v jednom případě dokonce vědene elektrárně salem v jižní um, New Jersey bylo vnitřní zahřívání tak silné, že došlo k úplnému selhání toho transformátoru. To právě vidíte na tom obrázku uprostřed dole. A došlo tam v podstatě tavení vodičů a, a izolace byla spálena. V tomto případě ale nebyla celá jedena elektrána, vlastně celá jedena nebyla schopna provozu, dokud nebyl vyměněn právě tenhle transformátor. Naštěstí k dispozici byla rezerva, a to ze zrušené jaderné elektrárny ve státě Washington. Takže ta obnova jaderné elektrárny v New Jersey trvala pouhých 40 dní. A samozřejmě, jako 40 dní je dost dlouhá doba, ale to jenom díky tomu, že ta rezerva tam byla, protože někde byla odstavená jiná um, elektrárna. Normálně. Um, co jsem se dívala, tak někdy ty transformátory to trvá vyrobit rok, takže opravdu jako zničení transformátorů je velká, velká záležitost a senzitivní naše společnost je tím pádem v tomhle velmi citlivá. Tak půjdeme ještě na další událost. To je asi moje taková nejoblíbenější. Um, as Endem. Tahle se odehrála za studené války a jednalo se o krizi v srpnu. A, já jsem napsala v srpnu. On to nebyl srpen, on to byl květen. <laughs> Prosím vás, tak si tam představte z květen místo toho srpna. Uh, jednalo se o květen roku 1967. A my si musíme ale říct, té, co se odehrávalo na pozadí téhle události. Oni se za stolik neví, i když uh, nedávno vyšel Velmi důležitý článek, který objasňuje všechny okolnosti. A um, je určitě zajímavé si ji přečíst. Napsala ho Dolores Knep, vynikající um, sluneční fyzička s širokou um, základnou znalostí a zkušeností. Nicméně, uh, v téhle době, samozřejmě v květnu 1967, pořád byla studená válka. Takže vztahy mezi Sovětským svazem a Amerikou byly vypjaté. Navíc, um, lidé jednali v podstatě šíleně, mad, uh, jednalo se totiž o mutually assured destruction. Um, jedná se o v podstatě princip vzájemně uh, zaručeného zničení. To vidíte tady na, té, na tom obrázku. Um, tohle se drželo státy od toho, aniž, aniž by na sebe Poslali nějaký bombový útok, protože pokud by došlo k nějakému útoku, tak měli jistotu, že zase ta druhá strana může a zareaguje i hned, a to v podstatě způsobem, že dojde ke kompletnímu zničení té první strany. Takže tím, že se vědělo, že ta druhá strana má taky silné zbraně, tak v podstatě to tak, jako by drželo od třetí světové války. Nicméně ty konflikty tam byly, uh, celá řada dalších mezinárodních konfliktů, ať už uh, se jednalo o severo-jižní uh, korejský uh, problém um, a další. Takže situace pořád byla vyhraněná, to je to, co, to, co chci říct. Nicméně, potom se začaly dít velmi zajímavé věci. Dnešní mohle dojdeme, musím říct, že 15. května toho roku 1967 došlo... Um, k důležitému obnovení Bim News. Uh, Bim News je Ballistic Missile Early Warning System. Je to v podstatě včasná uh, výstraha, um, pokud, by, pokud by smířila na Spojené státy americké nějaká, um, nějaká střela. Tenhle systém uh, fungoval od roku 1964, ale právě toho 15. května roku 1967 došlo k velkému um, update. Já se omlouvám, že občas hledám slova, ale nejsem zvyklá mluvit česky <laughs> dlouhou dobu. Nicméně došlo vlastně uh, k rekonstrukci toho systému. Ten nyní od toho 15. května zbíral um, signály nebo hledal signály na konkrétní frekvenci a to 440 MHz. A to je velice důležité číslo, protože na tomhle čísle se myslelo, že nemůže jít vidět nic jiného, nic žádný přírodní zdroj, vlastně ho nemůže narušovat um, nebo nemůže vytvářet signály, které by narušovaly um, a tenhle, tenhle systém. A no, to se myslelo. <laughs> Nicméně jednalo se uh, o tři radary, a většina z nich spíše uh, mířila směrem k severnímu polu, takže se ani nemyslelo, že by nějakým způsobem uh, slunce mohlo reagovat nebo narušovat vlastně uh, tenhle uh, varovný systém. Tak, um, to, bylo teda, to bylo teda 15. května. No a pak k tomu přichází ta. Ta zajímavá část. 22. května dochází vlastně ke konfliktu mezi Egyptem a Izraelem. Egypt blokuje tyranský průliv, Izrael to bere jako akt války a vlastně začíná denní válka. To bylo 22. května. Ve ten stejný den, kdy vlastně Egypt poslal nějakých 100 000 vojáků na Sinai. Tak ve stejný den Sovětský svaz vyslal něco na oběžnou dráhu. Říkám něco, protože v té době samozřejmě druhá strana, Amerika, netušila, co. My teď víme, že se jednalo o kosmos 161, Zenit 4, jednalo se v podstatě o a, něco jako špionážní družici. To došlo, K tomu došlo ve dvě hodiny odpoledne GMT za pár hodin, asi okolo 4-5 hodin, Amerika také vypustila něco na oběžnou dráhu, byla to KH-7 Gambit, samozřejmě zase sovětský svaz nevěděl co, no, no prostě byl to na den, jak vidíte, od toho egyptsko-izraelského konfliktu přes vypuštění tady těch špionážních družic v podstatě ve stejný čas. No a potom 23. května to úplně završil, Protože najednou o půl sedmé večer se začalo docházet ke ztrátám rádiové komunikace. Takže americká um, armáda najednou ztrácela komunikaci, um, právě rádiovou komunikaci, a tu ztratila dokonce na jednu hodinu. Jakmile ji konečně obnovili, tu rádiovou komunikaci v nějakých 6 hodin, a pardon, 7 hodin 36 minut, tak za nějakých necelých 14 minut ji zase ztratili tu rádiovou komunikaci a v ten čas se najednou objevil silný signál, radiosignál, právě na té frekvenci 440 MHz, což byla ta frekvence, na které a, pro, a, fungoval ten, ten a, systém časného varování. No a co to znamenalo? Byla zde nějaká příchozí balistická střela, um, o tom se moc nemluvilo, no to spíš ten signál vypadal, jak kdyby docházelo k nějakému narušení, jak kdyby sovětský svaz se myslel, nebo nějak řekněme obecně nepřítel, se snažil právě tenhle systém narušit. A to byl, nebo bylo bráno, že to je v podstatě válečný akt. Takže i hned bombardéry dostali příkaz, v podstatě jedna do vzletové pozice, Neodletěli ale, protože něco něco se odehrávalo na pozadí a než vám to řeknu, tak si musíme říct, proč k tomu vůbec došlo. A co to slunce udělalo, že, že téměř došlo k třetí světové válce, protože opravdu z těch odtajněných dokumentů vyplývá, že, a, že vlastně ta reakce byla jenom minuty, od toho, aby k ní došlo. Jo, mimochodem na tu reakci, když přijde ten signál, nebo tehrá, když přišel ten radiový signál na těch 440 MHz, tak, um, tak na tu reakci měli jenom 15 minut. A v té době to ještě bylo tak, že ty bombardéry vlastně museli počkat na, na ten příkaz a myslím, že od roku 1968 už jako ve vzduchu byl bylo letadlo z nukleární zbraní, které si tak jako kroužilo a čekalo, čekalo na příkaz. Takže, ale to ještě v tom 67. v tom květnu tak nebylo. Tak. Pojďme se nejdřív podívat na, tu, na obojí, na tu ztrátu radiové komunikace a na ten, na ten záhadný signál. A k tomu je zapotřebí slunečních erupcí. Už jsme částečně se o slunečních erupcích bavili, a to v tom případě, jak jsem vyšetřovala, kde nebo jakým způsobem může vznikat výron koronální hmoty. Tak, a tady video na chvilku. Aha, musíte chviličku počkat. Jo, už, už, už to jde vidět. Ta krásná, krásná erupce, tady vidíte a tu erupci, erupci na různých vlnových dálkách, jak vypadá. Tak, dobrý. Já už se přesunu k, to, k tomu vysvětlení. K tomu, aby došlo k, k erupci, tak je potřeba té magnetické rekonekce. Určitě si vzpomínáte na takovéto to video, jak tam byly ty smyčky magnetického pole. Jakmile se propletly, tak došlo k té rekonekci. A přitom se uvolní obrovské množství energie a to ve formě elektromagnetického záření. Tady vidíte celou řadu. Elektromagnetického záření, máme tam gamma, dokonce se tam uvolňují nějaké neutrony. Máme tam X-ray, rentgenové záření, um, uh, extrémní ultrafialové záření, uh, rádiový signál, tam taky vzniká. No, tady už tušíte, právě rádiový signál tady nějaký vzniká. Um, um, a to je právě příčinou vzniku té, uh, té sluneční erupce. Normálně rozpoznáváme. Uh, Různé intenzity slunečních erupcí, je zde nějaká určitá škála. Jenom pro ilustraci, ty středně, středně silné erupce, tak těch může být přibližně 2000 za sluneční cyklus. A, a takových těch opravdu silných, tak těch je 8 za sluneční cyklus. Sluneční cyklus trvá 11 let. Tak tady je vidíme zase v, v různých vlnových délkách. Vidíme je na 131 angstremech, 304 a 171. Um, každá ta vlnová délka v podstatě ukazuje trošku něco jiného. Um, ať už je to teplota, například ta na těch 131, tam vidíte um, vlastně. Tam, se znázv, tam je znázorněna ta až 10 milionů Kelvinů, prostřední snímek a pouze 50 tisíc Kelvinů, zatímco ten úplně napravo 1 milion Kelvinů. Um, každá z těch délek je ideální na studování trošku něco jiného. Takže, jak vidíte, na těch 131 angstremech to je ideální vlnová délka, jak právě studovat um, solární uh, erupce. Tak, no. Teď se ještě chvilku budeme bavit o tom um, o té ztrátě rádiového signálu, protože k tomu musím dodat ještě o něco více informací. Tak zdroj známe, je to sluneční erupce. Jaká je ochrana? A teď už, to, to už se to netýká tolik magnetosféry, jako atmosféry samotné, a to konkrétně je určité části atmosféry, která se uh, říká ionosféra. Zemská atmosféra má pět hlavních. Um, a několik sekundárních vrstev. Um, od té nejnižší po nejvyšší uh, jsou to troposféra, stratosféra, mezosféra, termosféra, pak už je uh, exosféra. Zemská troposféra sahá od uh, zemského povrchu v průměru do výšky asi 12 km, um, přičemž její výška je nižší u zemských pólů a vyšší u rovníku. Jedná se o docela takovou mělkou vrstvu, a protože veškerá tahle Troposféra, která má výšku pouhých 12 km, tak obsahuje v podstatě řekněme veškerý vzduch, rostliny, živočichy, nebo vzduch, který potřebují rostliny pro svou fotosyntézu živočichové, potřebují ten vzduch dýchat a obsahuje přibližně 99% všech vodních par a aerosol. Taková tenká vrstva. No, potom tady máme stratosféru. Ta se nachází od nějakých 12 až do 50 kilometrů nad zemským povrchem. A je známa, protože právě zde se nachází ozonová vrstva. Tak. Um, právě ozonová vrstva a ta nás chrání před škodlivým ultrafialovým zářením ze slunce. Um, a právě díky tomuto ultrafilovému záření, čím výše se dostáváte do stratosféry, tím vyšší jsou teploty, jo, protože to UV je postupně v podstatě pohlcováno. Potom zde máme mezosféru, ta se nachází mezi 50 až 80 km. A tam, pokud jste někdy viděli meteor, určitě jste viděli, říká se tomu někdy padající hvězda, samozřejmě to s hvězdou nemá nic společného, tak ten jev meteor, k němu dochází právě v těch výškách 50 až 80 km. No a potom tady máme termosféru, ta se nachází od 80 km až v podstatě do nějakých 700. A tam, to je právě ta vrstva, ve kterých dochází k polárním zářím. No a teď, kde je ta ionosféra? Jonosféra je vrstva, um, nebo v podstatě to je ionizovaná část horní atmosféry Země a ta sahá od výšky asi 50 km až do nějakých téměř 1000 km, samozřejmě zase záleží na na aktivitě slunce. A to zahrnuje část termosféry, mezosféry i té exosféry. Jonosféra je ionizovaná slunečním zářením, především ultrafialovým slunečním zářením. Právě to ultrafialové záření má dostatečnou energii k tomu, aby vyrazilo elektron z atomu a v té atmosféře a, a dokáže je tímto ionizovat. Ionosféra proto obsahuje velké množství volných elektronů. Když se podíváte doleva na ten graf, tak tam vidíte, v té levé části vidíte vlastně teplotu, jak roste nebo klesá s rostoucí výškou, pokud se pohybujete od zemského povrchu směrem nahoru. A v pravé části vidíte zastoupení elektronů nebo elektronovou hustotu. Tak vidíte, že právě o těch 85 km tam je najednou um, vyšší elektronová hustota. To je právě ta ionosféra. Ta ionosféra má celou řadu vrstev, mění se s různými cykly. Například ionosféra vypadá jinak přes den a jinak vypadá v noci, protože samozřejmě přes den uh, ta polokoule je přivrácena směrem ke Slunci, takže tam je více toho ultrafialového záření a tím pádem se mění i ta samotná uh, ionosféra. No a jo, <laughs> než se dostanu dál, tak tenhle obrázek uh, nemusíte se bát, nebudu ho vysvětlovat. A. Um, uh, a hlavně ono by bylo dobré, aby to vysvětlil někdo, kdo se přímo ionosférou, no, výzkumem ionosféry zabývá, protože co chci tímhle obrázkem ilustrovat? Jonosféra je neskutečně komplikovaný a komplexní systém. Je tam celá řada jevů, která obohocuje jonosféru. Je tam neustálý feedback mezi jonosférou Zemí a dalšími části, částmi magnetosféry. Takže tohle jsou je jenom ilustrace toho, že jonosféra je opravdu dynamický komplex a rozhodně se nejedná o nic, o nic jednoduchého. Ale přeci jenom ionosféra nám slouží a slouží nám především k tomu, abychom mohli komunikovat, aby došlo k rádiové komunikaci. Rádiové vlny totiž interagují s ionosférou a to různými způsoby. To, jakým způsobem reagují, záleží na jejich frekvenci. Pro frekvence, které jsou nižší než 30 MHz, může ionosféra fungovat v podstatě jako takové zrcadlo, jako takový reflektor. A díky tomu se dá umožnit, že dochází k komunikaci na velmi dlouhých vzdálenostech, v podstatě po celém světě. Jo, že někde se ten signál vyšle, odrazí se od ionosféry a dojde, kam potřebujeme. Na frekvenci, které jsou většinou vyšší než těch 30 MHz, tak oni procházejí ionosférou a v podstatě se využívají potom na komunikaci se satelity, protože tam potřebujete, aby ten signál se dostal dál. No a v čem může nastat problém? Právě při těch slunečních erupcích, které emitují silné elektromagnetické záření na různých vlnových délkách, právě hlavně na tom UV ultrafilovém záření, na rentgenovém záření, i na gamma záření, tak právě tyhle sluneční erupce můžou způsobit, že ionizace v ionosféře se zvýší a tím pádem může docházet k celé řadě problémů. Může docházet k kvázovým posunům nízkofrekvenčních rádiových signálů, nebo, což je potom další problém, dochází k vyšší absorpci um, rádiové komunikace na, na vysokých. Um, nebo na, na rádiových signálech s, s vysokou frekvencí. Pokud se podíváme na signály nebo radiokomunikaci na frekvenci vyšší než 30 MHz, tak tam potom mohou docházet nebo může docházet k neočekávaným odrazům rádiových vln od ionosféry, nebo jednoduše to může způsobit rádiové rušení. A ionosférické nepravidelnosti, protože k těm tam samozřejmě vzniká, tak ty mohou. Vyprodukovat kolísavé signály, tomu se říká scintilace. Jo? Takže ten signál v podstatě můžeme říct, že tak jakoby bliká. Možná to znáte ze vlastní zkušenosti, když se někdy podíváte na noční nebe, tak si můžete všimnout, že hvězdy někdy blikají. No, oni v podstatě blikají neustále, ne že by. Ne, že by to dělali uh, schválně, i když samozřejmě některé hvězdy můžou být proměné, tak jak už od nich přednášel Marek Skarka uh, před několika týdny, ale co chci říct, uh, zemská atmosféra taky narušuje, uh, něha, narušuje s, vlastně to záření hvězd, které jde k nám až do našeho oka, protože ten paprsek je neskutečně tenký a atmosféra má různé turbulentní proudy a ty samozřejmě potom uh, potom způsobí, že že to světlo scintiluje, tak jako by blika. No a to, to stejné můžeme zaznamenat při, a při těch rádiových signálech. A ty také můžou zaznamenat tuhle scintilaci. Um, tak, ono dokonce takhle se vlastně může uh, docela uh, ovlivnit i uh, může to ovlivnit některé z vašich aplikací, jako je třeba GPS, protože právě GPS uh, um, Využívá komunikaci, radiokomunikaci se satelity a pokud je tam nějaký problém, je tam nějaká vysoká scintilace tak ono to může trošku zhoršit do rozlišení. Tak, to je teda rádiová komunikace. A ta stála za tou ztrátou té rádiové komunikace kolem té 6., 7. a 8. večerní hodiny. No, a co ten zřetelný signál, který tak jako vylekal v podstatě? Velitelství uh, NORAD, um, tak tam se jednalo právě o Radio Burst. A um, vlastně Radio Burst je, je krátký okamžik, kdy uh, je zde nějaká zvýšená rádiová emise nebo rádiové záření um, oproti klasickému pozadí, protože Slunce neustále k nám vysílá rádiové záření. Nicméně někdy můžeme zaznamenat, že že tam je nějaký krátký, krátký období, krátký úsek, kdy ta emise je zvýšena. A je zde celá řada různých typů. Já rozhodně do, do, do detailu tady nepůjdu, ale jednotlivé typy souvisí s tím, jak ta rádiová emise, ten radio burst, jak vzniknul. Takže například typ 1, ten, ten vzniká v aktivních regionech. Jestli si vzpomínáte na takové ty oblasti se slunečními skvrnami, tak to je právě tam, kde vzniká. Na grafu ho můžete vidět jako takový takový šum. Jo, to je tam úplně nahoře uh, ukázáno. Typ dvě, ten zase poukazuje uh, na, na to, že ta rádiová emise vznikla při výronu koronální hmoty. A ten vidíte krásně na tom grafu jako takovou šmouhu. Tam s časem uh, ta frekvence toho, toho signálu uh, klesá. Typ třetí uh, vzniká při slunečních erupcích a ten můžete vidět jako takové ty... Um, Svislé čáry vlastně na tom obrázku, obrázku dole. No, Důležitá informace tady je, že Slunce při slunečních erupcích, ale nejen při slunečních erupcích, dokáže vyprodukovat silné rádiové emise. A právě ta silná rádiová emise, to bylo to, co narušilo a, ten, ten systém a, včasného varování. Když se podíváme přesně konkrétně k tomu na, respektive na to, k čemu došlo na Slunci, tak 17. května, takže vidíte nějakých pět dní před těmi hlavními událostmi, se na Slunečním disku objevil uh, uh, Macmath Pledge uh, uh, Region uh, 8818. A uh, když si chtěli dohledat nějaké další informace, a jednalo se opravdu o neskutečně aktivní oblast. Když jsem si četla ten, ty, ty záznamy, tak, tak šlo vidět, že, že tam docházelo k silným rotacím, že ty sluneční skveny opravdu rotovaly kolem sebe, že tam byl komplexní systém slunečních skven, které kolem sebe rotovaly. Opravdu se jednalo o neskutečně aktivní oblast. Už 21. května už tam máme silnou aktivitu, protože došlo k slunečním erupcím, které by byly vidět nejen v rentgenovém záření, ale právě dokonce i v tom bílém světle. A protože možná by stalo za změnit, proč, proč já tady zmiňuji to bílé světlo. Ono totiž, když dojde uh, ke sluneční erupci, tak jak jsme si říkali, tak ta emise nebo to elektromagnetické záření je vyzářené na uh, celé, řádě, uh, celé řadě. Vlnových dálek, ale aby byla vidět v bílém tak musí být opravdu silná ta sluneční erupce. A není to zase tak uh, úplně, úplně časté. No, také docházelo k uh, radio burst uh, všelijakým typům. Vidíme, že se jednalo um, o typy, které vznikají při výronu koronální hmoty, při erupcích. No, ale potom toho 23. května, kdy došlo k těm k těm hlavním událostem, tak došlo ke třem slunečním erupcím. M2, což je taková středně silná erupce, X6 a X2. A tady ty X um, sluneční erupce, tady tyhle silné erupce, ty stály za tou ztrátou rádiové komunikace. Jestli si vzpomínáte, jak jsem říkala, že jedna začala o půl sedmé večer a hodinu jim trvalo, než začaly zase tu rádiovou komunikaci mít, tak ta byla způsobená tou X6. A hned na to, těch 14 minut později přišla ta X2, takže zase ztratili rádiovou komunikaci. Uh, ta erupce v bílém tr světle trvala až 7 minut. No a samozřejmě, tak jak už jsem zmínila, došlo uh, k tomu dlouhému radio burst, které bylo neskutečně silné, přesahovalo veškeré hodnoty, které by čl člověk čekal, například na frekvenci 2,8 GHz. Ten Radio Burst měl 8000 uh, solar flux units, uh, to je prostě taková jednotka. Um, to, ta, těch 8 tisíc naznačuje, že se jenom jako neskutečně silný radio burst. A ta pravděpodobnost, že by vůbec k takovému, radio burst na takovéhle konkrétní frekvenci na těch třech uh, nebo 2,8 GHz došlo. Byla jenom 1 Na 6, 6, 606 MHz. Um, to bylo 370 tisíc uh, solar flux units. Normálně to je 40 jo, při nějakém radio burst. Takže si dokážete představit, jak uh, obrovský signál to byl. My nemáme měření na těch 440 MHz, ale uh, z ostatních měření vyplývá, že když na těch 606 MHz bylo tak neskutečný signál, tak zřejmě zasáhal právě ty frekvence, na kterých pracoval Bumes ten systém včasného varování. No a teď se ptáte, jak to dopadlo, tak uh, víte, že jako třetí světové nedošlo v 67. Takže uh, přesto, že bombardéry byly připraveny ti piloti, opravdu byli uvnitř uh, a, a, a čekali, uh, kdy vzlétnout, a reakt, čas na tu reakci bylo pouze 15 minut. Pouze 15 minut od obdržení toho signálu. Takže se pak jednalo o velmi napjatou na, na situaci. NORAD, velitelství NORAD, a NORAD je North American Aerospace Defense Command, nebo v podstatě Severoamerické velitelství protivzdušné obrany, a, tak nejdříve volalo meteorologům takže meteorologové netušili, co, co se děje na Slunci, protože mají dost práce ale normálně s počasím. Takže ten meteorolog se teda rozhodl, že zavolá do slunečního oddělení, které mimochodem vzniklo teprve rok předem. Jo, to sluneční oddělení toho Noradu neexistovalo do roku 1966. Představte si, jak, jak, jak je to jako natěsno. No a tam zrovna ve službě byl tady pan Snyder a ten, citu, tady mám citaci, a řekl, že, že si pamatuje, že na ten telefonát reagoval s, s obrovským nadšením nebo excitement, no, takovým jako vzrušením a odpověděl, ano, půlka slunce vybuchla. <laughs> což samozřejmě není pravda, půlka slunce nevybuchla, ale on potom samozřejmě podal jako konkrétní, Konkrétní data a, a předpovědi. A to je strašně důležité, protože díky tomu, že existovalo to sluneční oddělení pro ten NORAD, tak NORAD dostal tu informaci, že na Slunci dochází k tak silným událostem, že, že museli ovlivnit i ten jejich varovný systém. Takže akce byla zastavena. Um, Jaké byly další dopady? No tak samozřejmě polární záře, tak to je taková klasika, ty byly vidět uh, dokonce až v Mexiku. Uh, vnitřní radiační pás byl narušen po dobu tří měsíců. Uh, já jsem se o radiačních pásech nebavila a ani nebudu. Pardon, tady, uh, jak tady máme tu smršť, tak uh, lidé blázní i na ulici. Um, o radiačních pásech jsem uh, se ne, sem nemluvila, ale Máme radiační pásy uh, okolo Země, kde jsou v podstatě zachyceny um, energetické částice. A ty díky té uh, radiační bouři byly narušeny po dobu tří měsíců. Takže to samozřejmě potom ovlivňuje i satelity, které nějakým způsobem jsou třeba poblíž těch radiačních pásů. Um, Docházelo k výpadku rádiové komunikace v polárních oblastech, k tomu se ještě dostanou té poslední události. Ale co je ještě zajímavé, je, že došlo ke změnám v termosféře, protože když máte samozřejmě takovou solární erupci na Slunci, která produkuje tolik UV záření a rentgenového záření, tak nejenže to ovlivní tu ionosféru, která dojde k ionizaci těch dalších vrstev, ale ona, celá ta atmosféra se vám v podstatě nějakým způsobem zahřeje, že jo, když do, do ní jako dodáte tolik, tolik energie. Takže ona se za 6 hodin oteplila, ta ter termosféra konkrétně, o 500 kelvinů, ale díky tomu, že vznikly v té termosféře takové molekuly, které dokáží rychle chladnout v infračerveném záření, tak to schladnutí té termosféry k němu došlo už za 36 hodin. A tady tohle to mělo velký dopad na, na satelity. Například jeden, uh, nebo jeden typ satelitu, loga, satelity, tak ty stratili uh, ze svého apogea 100 kilometrů za čtyři dny. Apogeum je v podstatě, když vám satelit obíhá okolo země, tak má několik významných bodů. Jeden z bodů je, uh, kdy se ten satelit nachází nejblíže k zemskému povrchu, a kdy se nachází nejdále. Nejdále je apogeum. No a to za čtyři dny ten satelit ztratil ze své oběžné dráhy v tom apogeu 100 kilometrů. A proč, proč ten satelit teda to ztratil, to, proč se ta jeho oběžná dráha takhle změnila, to si hnedka vysvětlíme tady. Tak, ten důvod je atmosférický odpor. Na ten atmosférický odpor jsou citlivé především satelity na nízké oběžné dráze, okolo země, protože i když jsme si říkali, že v podstatě veškerý vzduch je v té vrstvě 12 kilometrů, v té troposféře, tak přeci jenom ta atmosféra pořád tam nějaké částice má i v těch dalších vrstvách atmosféry. Samozřejmě, že? Takže i ten satelit, i když se nám zdá, že se tam pohybuje někde ve váku, tak se ve váku nepohybuje. Jsou tam částice, které zbržují. Vlastně s rážkami těch částic s tím satelitem ten, ten satelit zažívá tenhle odpor, no a samozřejmě, když má ten odpor, tak potom se zpomaluje a ta jeho oběžná dráha klesá. Tak to si můžete zase takový příklad, no, když, když například běžíte, že jo, anebo plavete, tak samozřejmě ten odpor vzduchu, odpor vody je jiný a a dokážete si představit v podstatě uh, to, to zpomalování. Uh, takže odpor uh, prostředí zpomaluje uh, ten satelit a ono se ta um, oběžná dráha snižuje. Takže satelity, které jsou na uh, Leo orbitu, na Leo, Low Earth orbit, nízko, uh, na, na té nízké dráze, tak oni musí nějakým způsobem si vždycky tu oběžnou dráhu dorovnat. A během solárního minima, tak jak jsme si částečně řekli, že slunce má ten 11 letý cyklus, během kterého zažívá maximum solární aktivity, kde máte celou řadu tedy těchto jevů, o kterých se dneska bavíme a potom má takové to minimum, tak samozřejmě podle toho, zdali to slunce je ve svém minimum nebo maximum, tak potom ty satelity musí podle toho dělat uh, i, ty, i ty manévry. Ta frekvence těch manévrů je různá. Takže například v tom slunečním minimu uh, satelity musí tu svoji oběžnou dráhu dohánět čtyřikrát za rok, uh, při tom slunečním maximum uh, to je skoro každé dva až tři týdny. Tady na obrázku, na tom grafu, vidíte, co se odehrálo v roce 1989. Jestli si vzpomínáte na tu druhou událost, dneska, jak celý Quebec byl ve tmě, tak um, Kromě toho, že té hra došlo k výronu té, té, koronální hmoty, tak došlo samozřejmě ještě k radiačním bouřím a, a k, pardon, k bouřím, došlo k solárním erupcím, které taktéž ovlivnily atmosféru a díky kterým vlastně ty satelity ztratili um, nebo ne, ne, že se ztratili, ale kterým se ta oběžná dráha snížila. A to z toho důvodu, že když se ta atmosféra zahřeje, tak co udělá ta atmosféra? Rozpíná se, že jo? Když zahřejeme, um, když zahřejeme vzduch, zahřejeme um, v podstatě cokoliv, tak, tak se vždycky, um, většinou samozřejmě dojde k tomu, k té expanzi. No a ta atmosféra tím pádem uh, se rozepne. A ten satelit, když se nacházel na té své opěžné dráze, tak byl zvyklý na nějakou tu, nějakou tu uh, hustotu toho prostředí. A samozřejmě teď, když se ta atmosféra zahřála a rozepla se, tak najednou ten satelit je v prostředí s, s vyšší hustotou. No a právě zde nastává ten atmosférický odpor, je tam vyšší hustota a ten satelit klesá. No a teď se teda konečně vrácím uh, tady k tomu grafu. Vidíte, že uh, po tom 13. březnu, vidíte takový ten hmm, takový ten hrot, uh, to je uh, ten konkrétní AP uh, index, uh, který je znázorně kdy vlastně byla ta magnetická bouře, uh, nebo ta geomagnetická bouře, tak hned po té geomagnetické bouři vidíte, že obrovské množství satelitu se v podstatě <laughs> ztratilo, nebo se nacházelo na jižných, uh, i na jiných oběžných uh, dráhách. A ty čísla jsou... Jo, přes nějak, ně, okolo nějakých 1500 satelitů bylo okolo 18. března prostě mimo svoji oběžnou dráhu. No a tady k tomu a, taky došlo během toho roku šest, a 1967. A, to je ten důvod, proč ty, ty konkrétní satelity ztratili těch 100 kilometrů ze svého apogea. A mimochodem něčemu podobného došlo teď, a, před pár dny 4. února. Protože SpaceX um, vyslal na nízkou oběžnou dráhu 49 uh, Starlink satelitů, a oni fungují tak, že oni vyšlo na nízkou oběžnou dráhu. Um, a to z toho důvodu, že kdyby nějaký z těch satelitů, a tak jich vysí, vysílají hodně těch satelitů, samozřejmě, a to z toho důvodu, že kdyby jeden z nich uh, to nezvládl, um, nebo měl nějaké poruchy, takže může být jednoduše. Um, vlastně odpraven na nižší dráhu a může v podstatě zhořet v atmosféře. No a potom ty satelity, které jsou v podstatě v pořádku, tak oni už potom manévry se dostanou na tu svou obry, oběžnou dráhu, na kterou potřebují. Jenže čtvrtého, počkat, teď, teď, nevím, jestli, myslím, že byly vyslány 3. února a ano, a 4. února došlo k právě a k Právě k událostem kosmického počasí, a to takovému, že došlo k zahřátí atmosféry, zase se rozepla a najednou ty satelisty se dostaly do velmi hustého nebo velmi hustého, do hustšího prostředí, takže se museli dát do safe modu, aby, aby, aby dokázali potom manévrovat, až se dostanou zase, zase pryč z té situace. Jenže Potom, když je chtěli dostat z toho safe modu, tak zjistil, že 40 z těch 49 satelitů už, už prostě zachránit nelze, že začaly v podstatě padat do zemské atmosféry a některé už jako prošly a, a zhořily v zemské atmosféře. 40 satelitů ze 49. No, takže že opravdu to kosmické počasí má velký důsledek a na celou řadu našich technologií. Tak, já se jenom podívám, kolik máme času. Jo. Poslední událost, kterou jsem nazvala Ecos, se odehrála v roce 1972. Já jsem ji tady nazvala jakože zapomenutou sluneční bouři. Není zase tak úplně zapomenutá, ono se o ní ví, ale některé z těch důsledků byly Zapomenuté některé tak jakože neveřejné dlouhou dobu, a až teď po odhalení se ukazuje, že, že se jednalo opravdu masivní sluneční bouři. Ta se odehrála 4. srpna 1972. Klasicky um, pozorování z polárních září z míst, kde normálně pozorovat nelze, uh, například z jižního pobřeží uh, Spojeného království nebo dokonce z Bilbao ve Španělsku. A zase problémy s elektrickým vedením, dokonce transformer v, a transformer, transformátor v Britské Kolumbii byl zničen. Byly dokonce problémy nejen s rádiovou komunikací, ale i s telekomunikací. Dlouhý telefonní kabel společnosti dnes ATT který vedl z Illinois do Ajovy, tak byl úplně vyřazen z provozu, tady jsem se ho snažila vyznačit na, na mapě, Jedná se ale o starou mapu um, právě těch, uh, těch, těch kabelů AT&T. Nicméně i telekomunikace uh, byla narušena a k čemu ale došlo a nedávno se teprve odhalilo, bylo, že na pobřeží, nebo poblíž pobřeží jižního Větnamu a po, poblíž jižního pobřeží Větnamu došlo k detonaci 12 podmořských min. A ty miny v podstatě detonovaly sami od sebe. Normálně ty miny a fungují tak, že když kolem nich projede loď, tak detonují. To je jejich účel. No a teď oni detonovali v podstatě sami od sebe. Tady na obrázku jenom zmíním, tohle není obrázek z té události, tohle je o rok později, necelý rok později, kdy se právě snažili zbytek těch min oddetonovat tím, že právě nechali proplovat lodě v jejich okolí. Tak. No a to je strašně zajímavé, že jo, že najednou nám tady došlo k detonaci podmorských min. Já si Začnu už rovnou s tím vysvětlením. Polární záře jsme si vysvětlovali. Uh, problémy s elektrickým vedením. Víme, že musí dojít uh, k výronu koronální hmoty. Je tam geomagnetická bouře, která si pohrává s tím magnetickým polem Země. Um, no a to je právě i ten důvod, proč došlo k detonaci těch podmořských men. Protože to magnetické pole Země bylo nestabilní a ta změna magnetického pole Země vyvolala právě onu detonaci. Uh, došlo k několika problémům opět na oběžné dráze, takže například uh, generování energie solárními panely uh, komunikačních satelitů Intelsat uh, se snížilo o 5 což v podstatě před, uh, představuje opotřebení, které normálně by bylo za dva roky. Takže to, to je opravdu hodně. Um, dále pak tam byl výpadek napájení na oběžné dráze. Uh, který ukončil misi družice obraného satelitního komunikačního systému. Dále pak tam bylo narušení elektroniky dalšího satelitu, konkrétně obraného meteorologického družicového programu DMSP. Takže byla tam celá řada jevů, která, ke kterým docházelo na oběžné a, dráze. Tak. No, a teď důležitá věc, kterou bych chtěla říct. Jedná se o srpen roku 1972. Apollo 16 se vrátilo 27. dubna. Apollo 17 startovalo 7. prosince 1972. Tahle událost, o které se bavíme, protože že bavíme se o kosmickém počasí, tušíte, že zase zatím stojí slunce. K téhle události došlo v podstatě mezi Apolem 16 a Apolem 17. Kdyby jedna z těch misí probíhala zrovna v období uh, téhle silné sluneční bouře, tak by měla následky v podstatě na, na samotných astronautech. Uh, je, je celá řada článků o tom, a, a různé odhady, samozřejmě zase se liší. Nicméně vypadá to, že my, astronauti, kteří by byli uvnitř velitelského modulu Apollo, by byli chráněni před takzvanou radiační bouří, kterou za chvíčku budu vysvětlovat, z 90%, což je, zdá se moc, ale ne. Přestože se jedná o sníženou dávku, tak stále by mohla způsobit nemoc z ozáření, pokud by se teda ti astronauti nacházeli mimo magnetické pole Země. Jo, samozřejmě je něco jiného, když se nacházíte v magnetosféře Země. A když jste mimo ní, to je úplně zase jiné prostředí. Tam nemáte tu, ten ochranný štít magnetického pole, takže energetické částice, o kterých se budeme za chvilku bavit, ty, ty, vlast, ty vlastně nemají, ta, nemáte proti ním uh, žádný magnetický štít. Jediné, co máte, je ten modul, jo? Uh, který částečně chrání, ale ne úplně. Pokud by byl astronaut na, na procházce po měsíci, tak by teoreticky mohl čelit akutní, vážně akutní nemoci z ozáření a v podstatě teoreticky i smrtelné dávce. Zase jsou různé odhady, a některé ty odhady, nebo tak průměrně, ukazují, že tu dávku, kterou by ten astronaut dostal při takové procházce po měsíčním povrchu v období téhle, téhle bouře by byla nějakých 4000 4 milisievertů. Já vysvětlím ty čísla za chviličku. Nicméně, když jsem se dívala, co by to s lidským tělem udělalo, tak je to vážná otrava ze záření a ta smrtnost po 30 dnech je 50% takže ono opravdu by se mohlo jednat o závažné um, následky. Nicméně, Zase prakticky, kdyby ten astronaut na tom měsíci byl a došlo by k, takovém, k takovému jevu na Slunci, problém tady je, že um, kdyby k němu došlo, tak nemáme možnost včas varovat. Jo? Tak samozřejmě už se ten astronaut tam nebude uh, procházet po tom měsíci, ale vrátí se zpátky. Že? Takže nebylo by to zřejmě takhle závažné, ale i tak. Um, ti astronauti by, by, měli těžké chvíle a hlavně um, risk vzniku rakoviny by byl v podstatě celoživotní. No já už jsem teda tady zmínila, kam se, kam se dostaneme s tady touhle poslední akcí nebo um, událostí. Poslední věc, o které bych se rada zmínila, jsou právě ty sluneční energetické částice, které stojí za tou radiací, kterou by teoreticky nebo hypoteticky dostala mise Apollo, pokud by pokud by se konala v té konkrétní době. Sluneční energetické částice, jak nazveme napovídá, jsou sluneční energetické částice. Částice, které pocházejí ze Slunce a mají vysoké, uh, vysoké energie. Zase jedná se o různé částice, ať už jsou to protony. A alfa částice, elektrony a další. Ty částice mohou vznikat různými způsoby, například mohou vznikat při výronu koronální hmoty. Jestli si vzpomenete úplně na začátek přednášky, jsme si říkali, že občas ze Slunce se urve takový kus plazmatu, které si nese vlastní magnetické pole. Tak pokud k tomu dojde a dojde dokonce, nebo to CMI se pohybuje tak vysokou rychlostí, že dojde k grázové vlně, tak ta může urychlit. Okolní nabité částice, které se teda urychlí na ty vysoké, uh, vysoké energie a uh, vysoké rychlosti, a, a tudíž vytvářejí tyto SIP, sluneční energetické uh, částice, or, uh, nebo uh, solar energetic particles. Ty vznikají i při sluneční erupci, takže zase, když si vzpomeneme, když máme um, nějakou aktivní oblast na slunce, je tam silné magnetické pole, které se neustále propletá a vyvíjí se, tak pokud dojde k rekonekci tom, toho lokálního magnetického pole, tak může, může. Uvolní se obří množství energie v podobě elektromagnetického záření, právě ultrafialové rentgenové, gamma, ale taky se zde uvolní právě ty energetické částice. A teď vám ukážu zase něco, co mě fascinuje. A doufám, že se vám to bude stejně tak líbit, jak mě. Tady vidíte, že za chvíli dojde teď. No, já jsem to nestihla. <laughs> tak, se, tak to pustíme znovu a já nejdřív řeknu, co chci. <laughs> a došlo, co, co jste mohli vidět? A bylo, a že došlo k výronu koronání hmoty. To vidíte opravdu takový Takový výtresk plazmatu ze Slunce. K tomuhle došlo v roce 2012. A hned potom, jak došlo k tomuhle Siemi, k tomu výronu koronální hmoty, tak to Siemi urychlilo okolní částice. A ty vidíte jako ty drobné tečky na tom detektoru. To jsou ty energe sluneční energetické částice. A ty se urychlily na takové rychlosti, že oni v podstatě tady dojdou rychleji než to samotné Siemi, které je urychlilo. Jo, to je právě ten důvod, proč třeba. Um, proč, proč, je, proč ty jevy kosmického nebo ty efekty kosmického počasí proč někdy trvají tak, tak dlouho? Protože uh, některé z těchto jevů v podstatě jsou zde i hned, nebo řekneme i hned, no, tak 8 minut po tom, co k ním dojde na slunce, protože se šíří rychlostí světla, což je například to elektromagnet. Například je to právě to elektromagnetické záření, které vznikne při slunečních erupcích. Potom tady máme ty solární energetické částice, které jejich rychlosti se taky blíží, ale nejsou to rychlosti světla, ale blíží se k rychlostem světla. No a potom tady máme to CMI, které oproti ním je takový šnek a dostane se tady třeba až za těch, za těch pár hodin nebo za těch 15 a 18 hodin. Pojďme si to pustit ještě jednou a zkuste si to užít teda bez, bez mého komentáře. No úplná paráda, takže, takže tohle jsou ty solární energetické částice. Je, ještě jednou jsem to pustila, to byl opravdu omyl. A tak já už to nechám, že jo, Ať to dojede. Fajn. Tak, um, dokáže se země nějakým způsobem bránit, nebo je tady nějaký systém... Um, který zaručí, že ty solární energetické částice nedopadnou přímo na nás? Ano. A je to v podstatě ten celý systém, o kterém jsme se dneska bavili. Je to i magnetosféra, i ionosféra, nebo obecně atmosféra. Počkat, uh, to bych ještě ráda vysvětlila, protože magnetická, um, magnetický obal Země odklání energetické částice. Právě protony, elektrony to jsou nabité částice, které interagují s tím magnetickým polem. Takže oni jsou odkloněny, nebo alespoň částečně můžou být odkloněny. Ty částice, které se dostanou do zemské atmosféry, tak tou atmosférou mohou být pohlceny nebo jsou pohlcovány. Nicméně některé z nich se mohou a při právě takovýchhle bouřích dostat níž, a, protože mají třeba vyšší, vyšší energie, a nebo taky mohou spustit kaskádu vzniku dalších jiných částic. To trošku teď brousím do jiného tématu, což jsou uh, energetické částice, které vznikají v hlubokém vesmíru. Jsme si říkali, že dneska moc o tom mluvit nebudu, ale jenom pro připomenutí kosmické počasí nevzniká jenom díky aktivitě slunce, ale vzniká taky uh, ději ve vesmíru, například ději v oblasti nebo v okolí supermasivních černých těr, výbuchy supernov a tak dále, produkty extrémně energetické částice, které taky dopadají uh, tady do oblasti země, které mají takové energie, že, že ne vždy ta magnetosféra je dokáže odklonit a dokážou dopadnout do atmosféry země. No ale já říkala jsem, že o tom se bavit nebudem. Takže uh, teď zpátky k těm solárním energetickým částicím. A ty nám právě vytvářejí ony Radiační bouře. Takže když se bavíme o radiačních bouřích, tak se většinou bavíme o částicových radiačních bouřích. To jsou ty energetické částice, které tady mohou dopadat. Tak pokud dojde k radiační bouři, tak tady jsem vybrala jenom tři, tři efekty. A Jedním z těch hlavních je ta samotná, ta samotná radiace, která má přímý um, má přímé důsledky na, na nás, na, na životy lidí. Takže pokud budete ve vesmíru pobývat, tak si musíte dát pozor na celou řadu věcí. Díky radiačním bouři, nebo kdybyste se vyskytli v radiačním bouři, ale nebo v podstatě i... Ono totiž takhle. Ta radiace ve vesmíru je v podstatě všudy přítomná, je tam, je tam neustále. Při těch radiačních bouřích je ale zesílena zase záleží, jak dlouho v tom vesmíru pobýváte, protože tyhle jevy nebo tyhle efekty se kumulují. Takže čím déle zůstanete ve vesmíru, tím ta situace je v podstatě pro vás horší. K čemu může dojít? Může dojít k akutnímu radiačnímu syndromu. A v podstatě, když... Co se děje s vaším tělem, když taková částice dopadne na, na vaše tělo samozřejmě, um, když dopadne jen na tak, nic se neděje. Ono totiž těch částic teď do, uh, na vaše tělo dopadlo celá řada během toho, co já tady mluvím, a to právě těch částic, které vznikly díky uh, těm vysokoenergetickým částicem, uh, které vznikly v hlubokém vesmíru. Um, ty tady taky neustále procházejí i vaším tělem, jenže to tělo je schopné se s tím vyrovnat. Když taková částice dopadne, tak buď může doslova poškodit vaše DNA, může docházet k nějakým dalším mutacím, nebo může dojít v podstatě ke smrti buňky. A takhle, když těch částic do vašeho do těla do, dopadne pár, tak vaše tělo se s tím vypořádá. Když je to ale větší dávka, tak potom to tělo už tu šanci v podstatě má menší a menší. Takže akutní radiační syndrom, ten je právě spojený s tím, o čem jsem mluvila, že ty částice opravdu potom mění ty buňky, může docházet ke smrti různých buněk. Může dojít ke vzniku rakoviny, Samozřejmě, to je dlouhodobější důsledek, to, riz, to riziko je vyšší. Um, dochází k efektům na nervový systém, můžou vznikat degenerační poruchy. A teď, pokud jste ve vesmíru, nebo takhle astronauti obecně za misi, jsou vystaveni dávce 50 až 2000 milisievertů. Milisievert to je prostě jednotka, kterou teď několikrát uh, uslyšíte. Jeden milisívat odpovídá přibližně deseti rentgenům hrudníku. Tak, většina lidí se vždycky strašně děsí toho rentgenu hrudníku. Um, jako, nemyslím si, že byste se toho měli děsit, protože normálně za rok tady v České republice přirozenou radiací, ať už je to díky zemskému podloží nebo v podstatě... Um, radiací, která je ať už uh, z radonu nebo z dalších zdrojů i z, právě z toho kosmického záření, tak je tady za rok v Česku 3 milisieverty. Takže vy stejně dostáváte 30 rentgenů hrudníků za rok. Um, takže děsit se, že něco je jako jeden rentgen hrudníku, si myslím, že není tak hrozné, ale samozřejmě, prosím vás, já nemám um, vzdělání v oblasti medicíny, takže, takže, možná mě neberte zase tak vážně v tomhle. Nicméně ti astronauti tu dávku mají opravdu, opravdu vysokou, takže pro ně to riziko vzniku rakoviny tam je vyšší. Nicméně pro vás, pokud se teda nechystáte do vesmíru, tak taky můžete být ohroženi, ohroženi a to především pokud lítáte často. Uh, v letectví jsou limity, Určité pro pasažéra je to 1 msv za rok, takže vy, pokud lítáte a chtěli byste si dávat na to pozor, tak byste měli za ten rok akumulovat pouze 1 msv. Zatímco pokud jste pilot nebo pilotka nebo steward, tak tam ten limit je 20 msv za rok. No a tady na té mapce z Avidosu vidíte, jak jakou dávku za hodinu dostanete v jaké letové hladitě? Vidíte, jak altitude, jak se mění od, od nějakých 8 km do 15 km a, a v které části Země se nacházíte, tak tam samozřejmě ta dávka je jiná. Takže u polu je samozřejmě vyšší, proč samozřejmě, no pro, když si vzpomenete na tu magnetosféru, tak tam právě se zbíhají uh, ty um, magnetické indukční čáry, takže Podel nich potom i ty částice se mohou dostat do nižších vrstev atmosféry. No a samozřejmě okolo těch rovníkových oblastech, tak tam je, to, tam je ta dávka nižší. Takže normálně pokud lítáte, tak... Není to tak, není to tak hrozné, nicméně pokud byste se dostali do nějaké radiační bouře, nebo jste zrovna na transatlantickém letu, je nějaká radiační bouře, tak můžete být více ohrožení, protože zrovna ty transatlantické lety, ty jdou přes směrem k polárním oblastem, kde ta radiace je už i tak vyšší. A ta dávka samozřejmě potom, kterou dostanete, je taktéž vysoká. No a tohle to by se mělo samozřejmě hlídat, především pro, pro posádku, která má mít ten limit do 20 ml za rok. Um, no a otázka je, jestli se to hlídá, že? Protože pokud by se to mělo hlídat, a to by se mělo, pokud by to letecké společnosti opravdu dodržovaly, tak by museli ty lety často buď odklánět nebo poslat ten let na nižší letovou dráhu. To zase způsobuje spoždění, extra poplatky, více spaleného paliva. Takže ty letecké společnosti moc nadšené z těchto limitů nejsou. Nicméně, co ale trošku hraje... <laughs> Pro pasažéry i posádku je to, že dokud, pokud dojde k radiační bouři, tak rádiová komunikace je taky narušena právě v těch polárních oblastech. Určitě si vzpomínáte, že když jsme probírali solární erupce, když dojde k nějakému tom záblesku v rentgenovém oboru, tak dojde k další ionizaci ionosféry a ta potom narušuje. Radiovou komunikaci. Pokud máte radiační bouři, to znamená, že tam jsou ty energetické částice, tak ony se dostanou uh, právě do těch polárních oblastí. Díky tomu, jak uh, to magnetické pole vypadá, jsou tam ty otevřené uh, křivky, podle kterých se ty částice mohou dostat uh, dovnitř nebo do hlubších vrstev atmosféry. A v podstatě zase dochází k ionizaci, k další ionizaci ionosféry a dalšímu narušení té rádiové komunikace. Tomu se říká Polar Cap Absorption. Takže často, pokud dojde k nějakému odklonu toho letu, tak je to v důsledku radiační bouře, tak to je z toho důvodu, že tam je špatná rádiová komunikace a ne z toho důvodu, že by se letecké společnosti zabývaly zdravím svých zaměstnanců. Tak, samozřejmě radiační bouře mají dopad i na technologie. Energetické částice můžou poškodit paměťové součástky, mohou se dostat v podstatě do důležitých součástí satelitů nebo měřících instrumentů. Teď, jak se snažíme vše dělat na nanoškálách, tak... Je to ještě o to víc senzitivní. Může docházet na těch satelitech k povrchovému nabíjení, takže hlavně když máte energetické elektrony, tak oni se řeknu, usazují na povrchu toho satelitu a samozřejmě tam kumulují náboj, a potom může dojít k určitému probítí, jak tady vidíte, právě na tom solárním, solárním panelu. Některé částice, které mají vyšší energie právě elektrony, které mají uh, ty energie vyšší uh, okolo 2 mega volt, tak oni se dokáží dostat až dovnitř uh, do toho satelitu, do, do určitých součástek a mohou kumulovat ten náboj tam. No a potom, když dojde k probití, tak ono vám samozřejmě ten satelit může uh, dokonce i úplně odstavit. Tak, to bylo jen tak v rychlosti uh, dopady na, na technologie, protože já si myslím, že už musím končit. No jo. A Závěr k téhle události, jaký byl důvod, tak samozřejmě důvodem tady bylo slunce, bylo tam několik slunečních erupcí už 2. srpna 1972. Byly tam, vznikly tam energetické částice, došlo k, výron, k dvou výronům koronální hmoty a potom toho 4. srpna nastalo Ultrarychlé CMI, výron koronální hmoty, které se k nám dostalo už za 14,6 hodin. To je v podstatě nejrychlejší CMI, které se k nám dostalo. A tohle CMI způsobilo právě tu detonaci těch podmorských min. Sluneční erupce, která byla naměřena, ty odhady ukazují, že se jedná o X20. To je prostě neskutečně silná sluneční erupce. Byl tam radio burst zase. Energetické částice. A tak, jak jsme si říkali, právě ty energetické částice by mohly mít závažné důsledky na, na astronauty, pokud by zrovna byly na misi na měsíc. Tak. A já se dostávám k úplnému závěru. A než dám prost, krátký prostor pro vaše otázky, protože už to trochu přetahuju, um, ráda bych ještě chvilinku o tom, jaké jsou vlastně výzvy v oblasti kosmického počasí. Tak samozřejmě máme výzvy jako um, vědci. Neustále se jevy musí uh, zkoumat, musí se analyzovat. Musíme mít dostatek měření, aby vůbec jsme porozuměli těchto jevů. Takže to je taková klasika pro vědce, vlastně um, takový evergreen, um, pff, mít dostatek dat a mít možnost uh, to studovat. Další výzva je včasná předpověď. Už jsem to tady trošku naťukla, um, předpovědi se dělají, um, no ale nejsou, není to úplně samozřejmě uh, jednoduché. Problém často je ten, že když už třeba pozorujeme sluneční erupci, no tak už je tady, že jo, protože letí rychlostí světla, to je to, co my pozorujeme, a to znamená, že už ta ionosféra musí být nějakým způsobem ovlivněna. Například. Některé, některé předpovědi třeba pro tu CMI, které letí relativně pomaleji než, než ty ostatní jevy, jako třeba ty energetické částice, tak tam, tam máme o něco víc času. Ale samozřejmě pořád ta předpověď by se mohla dělat lépe. Otázka je, do jaké míry to půjde dělat lépe. Další otázka je senzitivita technologií, tak jak jsem říkala, už máme tendenci vyrábět v nanorozměrech, takže o to víc je to senzitivní. No a do jaké míry je naše společnost senzitivní nebo závislá na technologiích? Samozřejmě, když se podíváme na tu první událost z roku 1859, fajn, ovlivnilo to telegrafní komunikaci. A to je úplně úplně jiný dopad, než uh, tady jedny z těch uh, dalších um, událostí, které dokonce umožnily detonaci podmořských min, které odstavili uh, za um, uh, přívod, uh, přívod energie, nebo dokonce které narušily naše systémy uh, včasného varování, na kterých stojí potom naše, uh, naše rozhodnutí že jo. Uh, no a to souvisí s tím čtvrtým bodem, co tady mám. A to si opravdu myslím, že je velmi důležité. Uh, musí být důklad uh, na vědecký názor zákonodárci. Protože, jak vidíte, zrovna na tom příkladu z roku 1972, kdyby tam to sluneční oddělení nebylo, kdyby se nezajistilo, že ten vědecký názor, uh, názor, vědecká fakta, ta pozorovaná realita, aby se dostala a vysvětlila zákonodárcům a byly tam správné procedury, tak zabránila v podstatě jako třetí světové válce. Takže opravdu důkladná vědecký názor obecně je neskutečně pardon, důležitý. No a poslední bod je vlastně překlad veřejnosti. Veřejnost by měla rozumět tomu, jak je naše technologie um, citlivá a, a samozřejmě ten překlad té veřejnosti um, je složitý v tom, že ta věda zatím je složitá a, od, a proto je velmi důležité um, to, co teď právě dělá Vítek, <laughs> umožňovat uh, takovéhle překlady uh, veřejnosti. A Takže tohle jsou moje poslední a uh, Poslední slova k mé přednášce. Já vám děkuji za pozornost a pokud byste měli nějaké dotazy, můžete se mi ozvat na e-mailovou adresu, kterou tady vidíte. Já zkusím odpovědět <laughs> co nejdříve. A nicméně, pokud jsou nějaké nějaké otázky v chatu, nebo Vítku, jestli máš nějaké otázky, tak se můžeme chvilku o tom jo, jo, Prosím tě, je tady dost dotazů, tak možná no. si tam mo mohla nechat tu e-mailovou adresu, ale to už je jedno teď. A je to moje jméno, lenka.zichová zavinač aeronomie, A ono si to, to se dá vygooglit, předpokládám. A dobře. A kolik teda máme času ještě na dotazy? No, já, a, já se omluvám, ale já toho času moc nemám, nějakých 8 minut. Dobře, tak já teda tady vyberu já tady teda vyberu pár těch dotazů, který považuji za nejzajímavější. A, a možná teda taky nějaký ty struční, takže první otázka. Je vysvětleno, proč polární záře mají takové tvary, například vytváří takové typické závěsy? Ano. Um, um, je, to, je to vysvětleno. Um, já si myslím, že na konkrétní a na to, jak, jaké tvary existují a tak dále, tak si myslím, že to by chtělo někoho, kdo je více zaměří na ty polární záře než já. Ale rozhodně jako výzkum polárních září je, je velmi, velmi bohatý a v podstatě se dokonce vystřelují rakety <laughs> do oblasti těch polárních kaspů, aby se ty polární záře, třeba například ty denní polární záře, zkoumaly. Takže um, na to bych asi doporučila někoho, kdo se tím konkrétně zabývá. Kýky, kdy bude spuštěný ten portal o kosmickém počasí? On už je spuštěný, on je ve své fázi Uh, pre-operational, pre... Oh, jak je to česky no prostě předoperační fázi. Um, je to, jak <laughs> kdybych tak znala tu adresu z hlavy. Uh, je víš, to, když... co bude, víš, co bude nejlepší, asi když já ti stejně budu posílat nějaké ty věci, co jsem ti na mail, tak když mě to pošleš, no. tak já to dám potom pod tu přednášku. Určitě, to bude asi nejlepší, ale normálně, když si uh, vygooglujete ESA, uh, Evropská kosmická agentura Space Weather, tak tam k tomu portálu se dostanete. Nicméně, um, na té welcome page uvidíte celou řadu produktů, jako třeba ten, co jsem ukazovala o tom letectví, jo, jak letíte, tak si můžete spočítat, jakou dávku jste dostali během konkrétního letu. Tak ty tam jsou. I ten Enlil, jestli si pamatujete, jak uh, tam šlo vidět, jak jak je ten model toho slunečního větru, jak se, jak, jak se pohybuje směrem k zemi. To tam všecko je, už myslím dokonce na té úvodní stránce, ale kdybyste chtěli jít do více detailů, tak se musíte registrovat. A tak to ESA prostě vyžaduje registraci, ale je to prostě poslání jednoho formuláře a dostanete se ke všem těm produktům, které tam jsou. A my na tom pracujeme... Jako opravdu denodenně, a pokud někdo mě tady poslouchá, kdo je uh, opravdu takzvaný user, uh, že opravdu toho, tyhle, tahle data potřebujete ve smyslu, ať už uh, pracujete v oblasti rozvodných sítí, GPS, letectví a tak dále, tak se mi můžete ozvat, protože my vytváříme skupinu uh, tady těchto true end users, opravdu lidí, které, kteří potřebují ty produkty, které máme na portálu a můžeme spolupracovat. Takže pokud někdo takový je, tak se mi určitě ozvěte. Budu velmi, velmi ráda. Díky. Pokud se typicky polární záře vyskytují v prstenci dosky daleko kolem magnetických polů, znamená to, že přímo na polu jsou vzácné? Um, um, Takhle. A ty částice, které vytvářejí um, uh, tu polární záři, tak uh, uh, dopadají i uh, v těch oblastech uh, toho, uh, těch, těch pólů. Nicméně tu koncentraci byste viděli, nebo kdybyste jeli pozorovat, tak je lepší pozorovat do toho, do toho konkrétního oválu, protože tam samozřejmě ten projev té polární záře je nej, nejintenzivnější. Takže ty částice tam dopadají, ale že byste tam jakoby pozorovali nějakou uh, tak krásnou silnou polární záři jako právě třeba v tom, tom krásném prstenci, tak um, to, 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 by, to byste asi byli zklamáni. Díky. Uh, může spolu souviset kosmické počasí a přepolování země? Uh... No, tak jak se to vezme? Přepolování země, takhle, důvod přepolování magnetického pole země není v kosmickém počasí, ale samozřejmě to přepolování by mělo dopad na to, jaké by to kosmické počasí bylo. Protože, jak jsme si ukazovali, že máme vždycky nějaký zdroj a máme nějakou ochranu planety Země, tak při tom přepolování kolísa ta intenzita magnetického pole Země a tím pádem kolísa i ta ochrana proti tomu kosmickému počasí nebo proti těm proti těm zdrojům kosmického počasí, takže samozřejmě pokud by docházelo zrovna k tomu přepolování a ta intenzita by byla nižší, tak potom by ty důsledky byly, byly závažnější. Díky. Tak vzhledem k tomu, že už máme jenom dvě minuty, tak dáme poslední otázku. Mm. Pokud dobře rozumím situaci, tak jsme jako civilizace vzdáleni jednu dobře míněnou sluneční erupci od návratu do doby kamene. Proč jsou všichni tak klidní nebo špatně chápou potenciální důsledky? Um. Hm. A takhle. Um. Od té doby, co došlo, k... V tom roce 1967 k tomu záhadnému, řekněme, záhadnému signálu v tom, včasném varování, tak samozřejmě, jakmile se přišlo na to, že za to mohlo slunce, tak se ten systém zase zase změnil. Všechny tyhle um, um, eventy, všechny tyhle ty, uh, události měly dopad na naši um, civilizaci tak, že se systémy měnily. ATT po tom roce. Um, po tom roce, oh, kterém to bylo, um, no, ta poslední, uh, 1972, uh, tak zase změnila uh, uh, systém. Um, stejně tak i ten uh, BIM news se zase musel updatovat. Takže ono, vždycky, když dojde k nějaké takové události, tak ono se ten systém zase musí vylepšit. I ty transformátory se teď dělají jinak, než v tom roce 89. Ale takže já si nemyslím, že kdyby byla nějaká silná sluneční erupce a zase by byl nějaký takový signál, tak teď už se zase o tom ví víc a právě díky vědě. A doufujeme, že nic takového nehrozí. Ale samozřejmě, tady je celá řada dalších jevů, které třeba nemáme tolik prozkoumané. A zase se vytváří nové a nové technologie. Takže nemyslím si, že jsme jednu sluneční erupci od, um, od totální katastrofy, ale myslím si, že pokud naše společnost nebude brát vědu vážně a, a, a hlavně zákonodárci, tak ano, tak můžeme být opravdu krok od nějaké, od nějaké, katastrofy, protože vědecká data nebudou správně interpretována, nebo budou správně interpretována, ale ta informace se nedostane, nebo nebude chtěna být slyšena zákonodárci. Děkuju. A tak vzhledem tomu, že máme teda sedmou, tak já poprosím teda ty, na které se nedostalo, případně na které se nedostalo se jich další otázkou, tak jak si tu otázku zkusí někam zapsat nebo zapamatovat a případně se ozvěte teda na ten mail, který tady byl. A já teda ještě jednou moc děkuji za skvělou přednášku a děkuji i všem 53 sledujícím, kteří tady dnes s námi byli. A... taky děkuji, děkuji. Taky díky. A... Budu se tady těšit s vámi, milí diváci, za týden na přednášce Jana Strojela o farmakologii a s tebou Lenko, doufám někdy zase na život, na nějaké přednášce. Díky. Mějte se krásně a díky Vítku za pozvání. Díky a všem přeji krásný víkend. Nashledanou.